A jsou tady naše tipy pro váš volný čas. V úterý 26. června pokračuje projekt Aktivní senior na řadě zábava v minigolfu od Jamky k Jamce. Seminář Autonomie jako rozvíjení opravdové hry života v úterý 26. června chystá Divotvůrna v Kopřivnici od 17 hodin s Vladimírou Šubrtovou. Kopřivnice si 27. června připomene výraznou osobnost českých dějin, právničku a političku Miladu Horákovou. V prostorách základní školy, která nese její jméno, se v 10 hodin uskuteční tradiční pietní setkání. Rozloučení se školou chystá Příbor ve velkém v pátek 29. června. Od 13 hodin se koná v parku akce Škola končí, zábava začíná. Vystoupí zpěvačka Tereza Kerndlová. Rozhledná hra Karla Koldýnyho Náměstíčko v provedení Štramberského souboru se v kulturním domě ve Štramberku chystá na pátek 29. června. Zároveň proběhne vernisáž nové výstavy obrazů malíře Zdeňka Buriana Orlové velké armády. A tradiční štramberské letní setkání ctitelů díla malíře Zdeňka Buriana Sidiburka 2018. 12-hodinový vytrvalostní závod Babet se chystá na Kopřivnickém polygonu v sobotu 30. června. Babety se budou na okruhu prohánět od 6 do 23 hodin. Kopřivničtí mohou vítat prázdniny na Větřkovicích u vody u vodácké chaty v sobotu 30. června od 15 hodin. V sobotu 30. června v 17 hodin začíná ve Velkém sále kulturního domu slavnostní koncert městského dechového orchestru k 70-letému výročí povýšení Kopřivnice na město. Bukvaldy zvou na festivalový epilog na počet 164. výročí narození Leoše Janáčka v neděli 1. července. Koncert na počest bukvaldského rodáka v rámci Mezinárodního hudebního festivalu začíná v 15 hodin v rodné škole Leoše Janáčka na Bukvaldech. Městská knihovna v Kopřivnici zve na výstavu černého humoru The Tap Tap na černo. Turné černého humoru začíná 2. července. Ve čtvrtek 5. července začíná prázdninový projekt Někdo ven, určený dětem a mladým lidem. První zábavné setkání proběhne v parku v 16 hodin. V sobotu 7. července v centru začne cyklus promenádních koncertů a jako první se představí kapela Ruky na dudy. Z Frenštátu pod Radhoštěm hraje archaickou podobu tradiční hudby tzv. Hukvaldských beskyd. Začátek je v 18 hodin.